Tak jo, a teď už jenom zapojit baterku a letíme. Vážně jste si mysleli, že je to tak jednoduchý? Že si koupíte dron a hnedka poletíte? Nuda! Že si myslím, asi lítá líp než s pětipalcem teda. Přijde mi, že tam je nějaký bounce back na piči. Jo. Lítá to luxusně. Je to freestyle, ale odpočineš si, že to není takový brutus, jak se musíš soustředit s pětipalcem. Pokud hledáte drona na parkový lítání, tak Baby Hawk je ten správnej.